Dneska máme s mojí myškou beauty randičko a já jsem si pro ní připravila takové menší překvapení. Tak už mi konečně řekneš, co jsi pro mě připravila? To bys ráda věděla, co? Já jsem si pro tebe připravila tuhle růžovou krabičku. A víš, jak jsi říkala, že si myslíš, že by si nezvládla si nasadit příčesy do vlasů? Tak dneska si to vyzkoušíme. Dnes jsme použili tyto nádherné příčesy značky Zenej, které jsou v kategorii Clip in Seamless, což znamená, že jsou na ultratenkém silikonovém pásku, který na rozdíl od původních šitých je ještě tenčí a ještě více přilne k hlavě a je velmi populární ve světě. My jsme použili odstín 613 Super Blond, vlásky jsme Míši chtěli trošku prosvětlit a jak můžete vidět, tak aplikace je velmi jednoduchá. Já doporučuji vlásky trošku podtupírovat, ať máte jistotu, že vám vše drží tam, kde má, a potom si jenom upravíte dle svého vlastního uvážení. My jsme vlasy natočili a máme hotovo. Podívejte se na tu proměnu před a po a nejlepší na tom, že to Myška zvládla úplně sama a vy to zvládnete taky. Tak co, Myško? Musím uznat, že to bylo vážně snadné a určitě si objednám. A vy byste měli taky.